Welcome to the special episode of Klára je tam. Jak se říkám čvak ty? Gossip, to není gossip. Kvak-kvak. Ne, kvak-kvak. It's kvak-kvak with Claire and Daniel. A jak jste mohli pochopit, tak tentokrát. Dneska se budeme bavit o cizích jazycích. Kolik jsi měla cizích jazyků? Teda, kolik znáš cizích jazyků? Já jako znám spoustu těch vyjmenuju, ale jako kterýma já dokážu mluvit, tak těch už moc není. Ale... Já třeba mluvím dobře česky. Občas. No, tak jasně, že jo. Tak ještě, to je mezinárodní jazyk. Čeština je mezinárodní jazyk? Jo, tak češtinu mluví Češi. Pak taky Češi. Pár Slováků možná. No, ti rozuměj. No a to už je mezinárodní. Ale pozor, mezinárodní znamená, že česky se třeba mluví, já nevím, v USA, v Kanadě, někde prostě, víš, jako kde žijou ty Češi, tak tam se vlastně jako mluví. Proto je to mezinárodní jazyk. Co nějaký další jazyk? Tak já samozřejmě umím anglicky docela dobře. Já si myslím, že se nevím, jako... jak se řeknou čvachty teda. No kvak. Jo, aha, dobře. No, taky no. Se asi jako domluvím anglicky. Myslím, že bych jako úplně válil. Velil. Hele, ale dneska jako anglicky jako každý dokáže něco kváknout, ne? Jo, tak asi od naší generace a mladší už jo. Asi už jo, to je pravda. Třeba můj táta se učí anglicky teďko. Hustý. No, se zbláznil, ale k tomu dojde. To je super. Co nějaký další? No já když jsem byla malá, tak jsem jako žila v cizině a uměla jsem jako španělsky, no. A katalánsky. A co ti z toho zbylo teďko? Vino? Hola. Hola. Hola, como estás? A margarita, viď? A ještě možná ta... Sangria. Una cerveza, por favor. Una cerveza, por favor. Takže, hele, ale s tím dokážeš věci, jako jo, ve světě, to je úplně v pohodě. Takže to, no, a co ty, prosím tě? Kromě ty angličtiny... A francouzsky jsem se učila ve škole, taky nic. To známe. Takže... Já jsem se učil ve škole rusky, ale ne protože jsem musel. Ano, jsem starší, ale nemusel jsem. Dobrovolně jsem se učil rusky, maturoval jsem z ruštiny a ne z angličtiny. To je fakt hustý. Nepamatuju si z toho vůbec nic. Tak možná nás nedogonět a já se šlo koma. To se taky hledí, hele, nás nedogonět. No. Takže ty jsi byl jediný, kdo rozuměl tatu prostě. No, oni bohužel tatu jako... Tatu, pro ty, co nevíte, to byla hudební skupina dvou ženských, která už dávno zanikla a byla z Ruska. Ale tatu bohužel byly populární v době, kdy já jsem se ještě rusky neučil. Aha. Takže tak, no. Ups. A pak jsem se učil rok na jazykovce italštinu. Wow. A co ti z tohohle zůstalo? Tyhle si tři knížky. Výborně. Takže neumíš něco, nějakou větu, ne? Čerto. Aha, takže je vidět, že ti toho hodně v hlavě zůstalo. Ale jako, hele, když si dáš ty pár skleníček vína, já třeba víno nepiju, takže já do Itálie mám stejně vstup zakázaný. Ale jako v Itálii jsem se domluvil, hele, já jsem třeba třikrát v Itálii. Ty si myslíš, že ses domluvil, když jsi pil? Ne, Dobře. Já jsem byl třikrát v Itálii, ale třikrát jsme tam jeli autem. Třikrát jsme byli v Itálii autem, se s tím autem něco stalo. Aha. Myslíš si, že v italské zaprděné vesničce automechanik mluví anglicky? No. No, a jelikož já jsem měl trochu italsky, tak kamarádka říkala, no tak mu to přelož, jako tohle sto. A já jí říkám, děláš si prdel? Já ani nevím, jak se těmi součástkami říká v češtině v tom autě. Natož abych to viděl česky, teda anglicky, nebo italsky. Takže takhle to dopadlo. Ale jako objednám si v italštině. Hele, jídlo je důležitý. Gňoči a tagliatele a farfalele a pizza Hawaii. Jasně, to je důležitá věc. To je pravda. Ale tak jako můžeme si něco vyzkoušet, že jo? Hele, já jsem si jenom tak mezi tím, než něco najdeš, jsem si vzpomněla, že já jsem byla na slovenské svatbě a já slovensky neumím. Ale když se člověk napije, tak si myslí, že slovenský je válí. Tak, italštinu dáme stranou. Nedá se to, jo. Když jsme u těch Slováků. Já slovensky taky neumím. Je to cizí jazyk? Je to cizí jazyk. Slovensky jako asi dokážu rozumět, ale ano, už jsou slova, které prostě nerozumím na slovenštině. Ale já mám důležitější otázku. Kláro, polština. Hele, od té doby, co jsme tam jeli na dovolenou, asi na 4 dny, tak je mi ta polština blížší a jako něco rozumím, jo. Ale dřív, když prostě za mnou přišel Polák, tak já jsem absolutně nevěděla, jako o co jde. Ale jakmile tam seš a trošku tím jako načichneš, jo? Já jim prostě nerozumím. Ne vůbec, ne. A ty jsi taky byl několikrát v Polsku, že jo? Jakoby. Bohužel jo. A... Je to tam přišlo skvělý. Nic proti našim polským přátelům, ale
Stačilo? Jo, takže pro tebe je to španělská vesnice. Pro mě já víc rozumím španělsky než polsky, si myslím. Protože já jim prostě nerozumím a spousta lidí se mi diví, že to je slovanský jazyk. No to je. Já ty polsky, já rozumím polsky třeba kurva. No jasně, no, ale tak oni tím řeknou všechno, že jo? Takže na druhou stranu ty už umíš polsky. Kurva a zlotý a tím já jsem spokojený, jako, ale já jim prostě nerozumím. Hele, ale já mám pocit, že jako tyhle ty jazyky, co jsou už jako i třeba ta ukrajinština a ruština, takže na to musí být trochu vožralej, aby si popustil úzdu fantazii. Dobře, ale tak já jsem se učil rusky, umím česky, ale já nerozumím polsky. No, protože prostě ne. Prostě tak to musí být nějaká mezi jazyk mezi těma prostě, kterým ty jako rozumíš, jo? Rozumíte polsky? Hele, je to hrozná prčata polština. My jsme si jednou pouštěli Kung Fu Panda v polštině. To bylo taková sranda. Jakože půlku věčem nerozumíš, ale oni jak prostě ten přído, je to geniální. Je pravda, že já jsem, když jsem byl jako ještě, když mi bylo kam dát, jak jsem sledoval nějaký seriál, že? A stahoval jsem si ho. A já jsem nemohl stáhnout jednu řadu v angličtině. Aha. A našel jsem ji jenom v italštině. A v polštině. Tak ne, v polštině bohužel ne. Takže já jsem celou řadu jednoho seriálu jel v italštině. Hustý, to je super. No, s titulkama samozřejmě. No, to se děje, s anglickýma nebo českýma? S českýma, s českýma. To bys byl větší frér, kdybys byl jako italský a tam bys si točit anglicky. A tím bych se přenesl do dalšího tématu. Máme, všichni, většina z vás zná aplikaci Duolingo. Aha. Toto není reklama, ale... Hodně z nás jich používá a právě můj táta se učí už 3 měsíce denně jen na Duolingu angličtiny, no, který neumí jako šprechtit anglicky vůbec. Ale je to dobrý. Ale já jen na tom Duolingu tu italštinu. A já to mám multilingvní, protože italština není italsko-česky. Aha. Ona není přeložená, jakoby. Aha. Takže já to mám italsko-anglicky. To je super. Je, občas se ztrácím, ale už si můžu koupit nový batoh a košili. Wow, a co víc potřebuješ, kromě jídla teda samozřejmě. Batoh, košili a jídlo, je to skvělý. A pití. No tak to je zajímavé. Ty nejedeš Duolingo? Ne, ale možná, že to zvážím. Takže tomu nemáš co říct. Možná bych si mohla osvěžit tu španělštinu a francouzštinu z té školy, no. Cerveza. Člověk věnuje 12 let a pak prostě v té hlavě nemá vůbec nic. Jako na tož ještě tu angličtinu, ta se tam jakž tak drží, ale jako taky má co dělat, aby nespadla. Takže... Já myslím, že jako se blíží nějaký, že pojedu do Itálie nebo něco, tak se ty učebnice chci jako otevřít a procvičit si to. Já usneš u toho. No, většinou si pustím nějaký seriál, no, ale... Angličtině samozřejmě. Angličtině samozřejmě. Jako, ale snaha se taky počítá. No a my se ptáme vás, jaký jazyk ovládáte, jestli je nějaký, který se chcete třeba naučit, který vás láká, nebo jste to vzdali. No, jsou dva typy lidí. Buď to seš talent na jazyky, no, nebo pravda, nejseš. To je pravda, no. Nic mezi neexistuje. To je pravda, no. Já to mám vydřený. Takže ty seš vydřený. Já to mám docela, jako... Docela dobrý, no. A ty máš angličtinu dobře, ty jsi žila v zahraničí, takže no, angličtina je dobrá. No. Já jsem na svojí základní a střední škole sice měl angličtinu, ale opravdu... Tu školskou. S paní školkou, která neuměla moc anglicky. Mm. A když jsme se učili větu, chytil jsem zvláštní, neidentifikovatelnou plíseň, tak jsem říkal, do prdele, kdy tohle budu potřebovat. Ale nikdy nevíš, počkej za 20 let. Ale do dneška to větu samozřejmě umím. Taky řekni. A no, ještě to bylo I picked up, jakoby, jo. Aha. Strange Unidentified Fungus. To zní hrozně. Už se moc těším, až přijdu k britské královské rodině, řeknu hello, my name is Daniel, chytil jsem plíseň. A chtěl bych se stát rytířem. Chtěl bych se stát rytířem. Za tohle větu. Jo, tak to je krásné. Nic, učte se jazyky, to stejně je potřebovat nebudete. A třeba jo, ale tak, většinou si myslím, že je jako fakt jako docela jako základ. To je pravda. A proto to angličani a američani je extrémně jednoduchý. Na druhou stranu, co bys chtěla po američani? Hele, jasně. A ještě poslední věc. V Anglii se mě smáli, že občas něco řeknu blbě. A já říkám, frajere, kolik jazyků umíš ty? A on, bitch. No, jenom anglicky. A říkám, tak ticho. Tak ticho, přesně tak. Takže se mějte krásně, učte se, co chcete. Nezapomeňte, že jazyk je důležitý. Jazyk je důležitý. Držte si ho. Držte si svůj jazyk a... Nepleťte se do cizích jazyků. Jo, hlavně opatrně. Takže mějte se krásně a my zase někdy něco vyčvachneme, víš? Bye! Bye! Good, bye. Já jsem to chtěla říct v jiném jazyce a nemám... Das Vidania! Ciao! Ciao, Bella! Bello! Loba! Ciao, ahoj!